Anička si hraje s Kašenkou, staví z Dupla, viď? Co pa si ho stavila, Kači? Postavili jsme nějaký park, jako Europa Park. A dobré ráno. Ahoj přátelé, já vás vítám na kanále Máma v Německu a dneska opět u vlogu. Dneska netradičně jdeme ven. Ano, nestojím u kalendáře jako vždycky. Dneska už jsme na cestě, vypravili jsme se ven. Zajedeme opět na tu vesnici, kde jsme si chtěli koupit ten domek. Kači? Někdo šel. Kačenka zdrhla už. Guten Morgen, tady máme Kačenku. Ahoj. Kačenka je nějaká hezká, einhornová. Jdeme. A venku je taky hezký, jak vidíte. Krásný počasí. Nádhera. A tady máme zbytek rodinky, tady je táta v Německu. Dobrý. Kačenku jste viděli. Aničku, ano, a naší slavnou Teresku Fleischmann. Tak to tebe. Kam jdeme? Do lesa. Oh, do lesa by si chtěla jít? Ano. A víš, kam jdeme se podívat? Ano. Tak jo. Takže přátelé, jsme tady. Zaparkovali jsme tady u koníčku, tak se rovnou na ně podíváme. A malej cvrček usnul. Tak mi vyndá kočárek. Holky se zatím budí na koně. A chceme se tady trošku projít po té vesnici. Je tady ještě jeden barák na prodej, tak se na ně chceme podívat. My se ho teda najdeme, protože tam samozřejmě není adresa. Hele, táta, kde jsi silnice mala? Tak, a jdeme se podívat na ty koničky, viď? Oh, ty jsou krásný, Teresko. Bílej a hnědej. Bělouš a hnědák. Tam jsou tři. Wow, to je velikej, viď? A on couvá. A se mu asi nelíbí, jak mluvím, jako na hlas. Mám prý stichnout. A jít si po svých. Hezký, no? Už jde k tobě, chci si ho pohladit? Tak pojď tady dle. To je veliký. Ano, veliký. Chceš pohladit? Tak já tě pohladím. Ne, ručičku, neboj se, podívej. Takhle, ano, hezky, aj. Tak Kačenka se pokouší přejít tady tu kulatinu, tu lávku přes ten potok. Jsem zvědavá na to. Mama, já se pojdu. Asi se na to vykašle, Kače, protože má také jenom, že spadneš do toho potoku. Co to je to? Já si myslím. A ještě na konci jsou ty kopřivy, to musíš ještě zpátky popřít, jo? Kače. Ne, pojď. Teď já to. Pojď, Kaši. Nech, nech. Kaši, pojď. Nech. Kaši, pojď. Kaši, pojď. Tak bylo to přesně jako kladina, Kaši, kladina. Kdyby si padala, tak ho musíš chytit dokola, aby si nespadla ty vody. A na zpátek budeš postoj na všechny. Zádu, tak. Trošku nepříjemný je ten vítr, Janko. Kdyby náhodou, tak si sedni a jakoby chytni se, víš? Víš, jak myslím, Kači? Dobře, jdeš. Ne, pojď normálně, to projdeš. Teďka nefouká, jaka projdeš dobře. Teďka nefouká. Jako pokladně, když jdeš. Super! Gratulujeme! Co? Těžký?
Ne. Pojď, už stačí. Ne, ty bys tam zaplula hned. Tak, přátelé, už se valíme zpátky. Bohužel jsme ten dům nenašli, co se tady prodává. No, ta vesnice není velká, ale není zase až tak úplně malá. Neprošli jsme ještě jednu ulici, tak se teďka jenom projedeme i autem, uvidíme. Ano, takže to je tohleto ulice. Tam nebude smysl. No, tak jako tak je možný, že to třeba není vůbec u té vesnici, že prostě to má jaká taká napsaný, že to je někde u ní, jako nevím, jako už taky se to bylo, víš, prvé. Ojeje, dům jsme nenašli ani autem v poslední ulici. No nevadí, uvidíme se zase zítra. Čau. Ahoj přátelé, já vás vítám na kanále Máma v Německu a dneska opět u vlogu. Dneska je Donnerstag, teda čtvrtek 23. apríla, to znamená dubna, tak. A vlog začíná, už je teda skoro 12 hodin, my už jsme se nasnídali, ano. Všichni jsme zhůru, ano. Doma je dokonce i Honza a my jsme se rozhodli, že půjdeme teda ven. Nevíme vůbec kam, asi klidno se někam půjdeme projít, nevíme. Ale jdeme na to no. Je tady nějaký racho, tak se jdeme podívat, co se děje. Co pa se stalo? Co je? Fuj, moucha, vyhoď to do to. A umej si ruce, táto. Ne, neumím, já už jem. A vy se převlečte, holky, jdeme ven. Žeš v pyžamu jsou vody. No 12 hodin skoro, jsme rodina tady teda. Jeden s mouchou, holky v pyžamu tam. Jenom já a Anna, veď, jsme normální tady. Takže vyrážíme. Holky jsou tady v pozoru připravený. Kačenka, ti to sundá, musíš počkat, nebo to utrhneš zase. Já jsem mluvila s mámou po Skypeu a ta mi říkala, že teda v Plzni jsou hřiště povolen dětský. Tady je to všechno opáskované, tady nesmí děti nikam. Takže vůbec nemáte vlastně kam s těmi dětmi jít, no. Jedině nikam do lesa. Prázdný parkoviště dneska, koukejte na to. Takže jsme tady. Krásné počasí, vidíte to jako. Sami tady máme celé parkoviště pro sebe, jdeme kočár a jedeme dál. Konečně venku, mi z toho hrabení. Tak, Tereska upadla, první úraz. Ukaž mi, co se stalo, ukaž. Nic. Lokty nic, nožičky. Malinko špinavý. Nic se nestalo, zlato. Ne. Nic se nestalo, jsi domů? Co? Ne, tak jdeme, a neplačkej. Proč plačeš? Co se stalo? Jo? Jdeme dál, hele. Do lesa, hurá, konečně. Jdeme do lesa, vy? Co? Ano. Jdeme na panu, mamu. Dej mi radši ruku. Tak je teďka čas obědu, víš? Proto je tady tak málo lidí. Jsme si taky dneska mohli vzít sebou to jídlo, táto, a najíst se tam u toho stolu, jako právě tam ty lidi. Tady to nikdo nehlídá. Přátelé, právě jsme tady, jak jsme natáčeli toho velikonočního zajíce. U toho Zic placu tady vlastně se dá sedět a můžete si tady vlastně třeba něco koupit nebo přinést nějaký jídlo a piknikovat. A my jsme s tátou vlastně dneska plánovali, že jsme si příště přivezli McDonald's a tady jsme to snědli. A ono je zákaz, nově zákaz, tady minule nebylo. Podívejte na to. Ano, tady to vidíte, ano. Vegan koronavirus. Kamen. Vyndáš kamen? Tak si to vyndej, ale jinak musíš pospíchat, protože tady se nesmí sedět. Protože aby nepřišel koronavirus, víš? A nezbaštil tě! Chápeš? O, krásná vodička. OK. Já jdu čekat do kočáru. Co? Ona má už teplou hlavu, mama. Jo, já jdu na tu čepici. Tak jděte, holky. Včeličky jsou tady, no. Podívej, vidíš včelku? Hele. A ahoj! Ahoj! O, to je nádhera tady, teda táto, co říkáš? Pojď ty, rusalko!
o kopřivu, to je strašný, ukaž to. Tady. O, naše oblíbené místečko na brodění. Studený, veď? To je studený. Neklouže to? Ne, neklouže, ale je to strašně studený. Tak to dneska si taky opláchne nožičky poprvně, viď? Studený. Viď hodně? Je to hodně studený? Já to Takže máma se rozhodla jít do vody s Tereskou, protože Tereska chtěla. Tak, Tereska, maminko. Není to tak studený, není to tak studený, mami. No, když si zvykneš, jo. A počkej chvilku, Teresko, maminka se musí osmělit. Tak a jdou. Jdeme do vody. A jsou na druhé straně. Tady zamávej. A my jsme ve vodě. Kačenka na bradlech. Tady už ne, říkám. Ale jestli umím nohy akorát. Umíme nohy, oblečeme a jdeme, jo? Ty spadneš. Podívej se, ta Tereza už vlezla do té vody. Domů! Takže přátelé, jsme právě v myčce. Táta šel koupit kupon a jedeme si umýt auto, protože... Není to pěkný pohled na naše auto. Přátelé, plánujeme teda ještě, že bychom zašli do McDonaldu a koupíme si domů nějaký jídlo. Sice doma máme vyndat maso, ale holky chtějí McDonald. Tak jsme se rozhodli, že si dáme McDonald. Veď. Tady se dáme Happy Meala, veď, Terinko? A mám Big Macy. A my si dáme asi Big Mac. Asi všichni ani nevím, jako budím. A já? Ty Happy Meal chceš, veď, Sračko? Happy Meal? Ano. O, koukejte. To je dobře. No, je to tady. Na otevřeně. Vej tady. To mám ráda tohle. To mě černo. Co ti mám jít zavědět? Kup jeden ten Happy Meal miláčku a 4x Big Mac. Haló. Jo? Kam jich furt nebyš to vědět? Ano, zlato, izvolím. Hej, ajde, idite ovde, koko. Ajde, idite. Takže máme to tady. Je u redu. Do koliko nás? Jaký dopek? Tolý dopek. Děkuji. Ajde, vidíme. Čau. Čus. Takže přátelé, jak vidíte, máme nakoupeno. Koupili jsme 3 meníčka, ano. A tady je teďka akce v McDonaldu, že pokud si koupíš to meníčko, máš ten kupon, tak k tomu máš ještě za euro další, viď? Sandwich velký. Další sandwich velký, takže jsme takové jako, takže vlastně máme 5 sandwichů plus ten Happy Meal. Takže jako fakt skvělý. Dohromady jsme platili kolik přesně tato 26 euro, viď? 26. Jo, protože já jsem právě měla málo v hotovosti, musela jsem platit kartou, víš. Takže tak, takže už se těším, že se najíme a uvidíme se doma. Tereska pije džus a pro Aničku máme to je ten fruchtkvač, ten zda, jestli ho bude pít, teda, ještě neměl. A tady je Špárka se, nebo spořitelná, Kelská. A tady naproti je pošta, ano. Pozdraví lidi, jak své vonku. Tady jsme s tátou měli vyřizovat ten úvěr náš, veď, na ten dům. Všude máte abštand, ano. Pozdraví lidi, já nemůžu říct. Ano, lidi vlastně, vždycky stojí tam až k Rathausu, tam zadu je Rathausu. Takže tak. Ale nemají všechny roušky, vidíš to, táto? Jednu má, to je další. No už má víc lidí, ale jako ne všichni teda. To voní. Celá taštička, úplně horký.
Ta kačenka nese taštičku. Budeš papá taky? Ham, ham, ano? Jo? Konečně doma. Ty schody mi zabijal. Willkommen. Willkommen in. Familia papa? Honza prý přijde za chvilku. Ten má tady? Ano. Takže guten appetit. Holky, guten appetit. A ty, Ani? Ty si... Dozvěl jsem dal karifraj z originálu. Ani hranolku. Hranolku máš? To jsou dobré, že? Mhm. Lepší hranolky, víc? Ukátaj. Máme Honzíka i. Máme majonézy, jeho. Je, tak jsem si pochutnala. Co vy? Takže přátelé, jsme po jídle. Já jsem si teda osobně teda fakt pochutnala. Jediný, kdo je nespokojený, je teda Anna, ta jako chce můj telefon brnovocí a já jí ho nejane dát, že. Jinak teďka mi čeká teda fotografování, Honza se vyfotografovat s naším silver batonem. Tak jdeme na to. Tak si chvilku lehnout, dejte tímku, protože to ještě na noční a tak. Jo. Co to koronavirus? Nevím, všetko je zavreté. Všetko, teraz jsme boli vonku, ještě ty stoly jsou opečátkované. Všetko je zavreté a všetci podle zákona od pondělka musíme nosit, a my v robote, všetci musíme nosit masky. A roušky, ale roušky, ne všude, ale jenom na míste, kde se shromažďuje více lidí. No, takže to je prakticky všade. A jinak asi nás chtějí přátelé zničit, jo, protože... Ne, asi, ale určitě. Psychicky nás tady zdeptat, takže pozor, nenechte se zdeptat a buďte fakt jako optimistický. A teraz jsme byli na pumpě umývat auto a pumpárky, co tam poznám, tak mi hovorí, že robia tiež kurzarbeit, jakože méně hodin. A se jej pýtam, koľko dostáva peniaze. Ona dostáva peniaze za kurzarbeit a robí 200 hodin. Takže asi tak. A keď sa jej nepáči, jej povedali, že môže ísť preč. Naozaj, na ese pumpe. Na 100%, tak to takže, je. Takže, ať to nikto nevslyší. Takže, jsme právě na balkóně, dali jsme si s tátou ještě kávu, než si táta prolehnou. A koukali jsme s tátou na zprávy dneska, na Frau Merkel, takže nějaký ty novinky tady u nás jsou, no. Není to nic pozitivního moc, viď? Co, táto, no. Chceš tomu něco říct? Tomu se asi nedá nic povedat, co ta paní rozpráva, lebo vyzerá to tak, že ona se mi asi nasačkovat další tých, co jsem předtím, co jich tu předtím vítala, asi, já nevím, ani se vyjadřovat k tomu radši, nebo jak to zrušit to video. A tyto druhý lidé budou asi, já nevím, bez roboty a oni už teraz dopredu připravují peniaze na, pre lidi, kteří budou nezaměstnaní. Už teraz dopredu. Takže čo očekávají oni, jak to bude vyzerať, jak oni rozprávajú, všetko bude v pohode a už teraz to, teraz už pripravujú peniaze pre úrady práce. Ano. Takže čo, takže prečo by ich pripravovali? Čo? Ale když sme teďka boli státu teda na procházce, tak sme sa shodli spolu na jedné věci, že by sme ani nechtěli už ten domek, jak sme chtěli předtím, veď. Ne, radšej lacnější dom, ale veľkú záhradu, lebo... Ale chceme hlavne veľkú záhradu. Nemusíme mít až tak jako novej dům, ale hlavně velkou zahradu, protože ještě teďka vidíme, jak jsou ty děti prostě šťastný venku a prostě ten pozemek je pozemek, takže my budeme teďka koukat spíš po tom pozemku, veď to. A i ten dům klidně nějaký starší, ale hlavně, aby to bylo v tou zahradu. Protože tady ten pozemek byl jenom 450 metrů. Ale naše děti se za chvíli asi nebudou mít kde hrát, tak to vyzerá. Tak to vypadá, no. Tak to vyzerá, že minimálně, no já nechcem být, já jsem není žádný mudrlán, ani žádný prorok, ani se do toho moc nevidím do toho. A ještě navíc jako plodiny bychom si měli nějaký pěstovat. Ale my bychom asi za chvíli mali aj, nejen svoji. Ale aj vy asi všetci byste mali za chvíli paradajky, papriku, rajčata, ano. A slepice, veci, a slepice a vajca. A možná i prsa a kozu třeba, tak. Takýmto takže štýlom pojdeme do doby kamenné. No, ty dáš do poriadku, že obi dve, že tvoje cegry, že? Tak to vyzerá s tebou. Máš 14 měsíců, už teraz jim dáváš. No, co bude robit za dva roky? Za rok.
Koupíme velkou zahradu, jo? Ano? Máma v Německu, Honza v Německu a náš silver button. Yeah! Čau!